Čágo Bélo. Včera jsme si natáčeli dárečky vánoční. Vidíte, jakou mám krásnou deku? Vidíte? Krásná deka. Ta je krásná, ta je super. A dneska si uděláme čajíček. Dostali jsme včera k Vánocu medvídkový čaj. Čajový medvídci s příchutí z kořice a pomeranče. Složený cukr, glukózový syrup, voda, želatina, bílá hroznová šťáva, koncentrát. To by nějaká ňamka. Co to ještě obsahuje? Jablečnou šťávu, koncentrovanou meruňkovou a hruškovou šťávu. To je brdě, to bude úplně raf bio, vegansky, děsně zdravý. A jak se to dělá? Takže co? 2-3 medvídky dejte do šálku a zalejte horkou vodou. Dobře promíchejte. Jdem na to. Vememe šálek. Jsou Vánoce, tak musíme použít ještě pořád vánoční. Vidíte, vánoční talířek a vánoční šálek. Ten jsme koupili v Metropoli na Zličíně, v té italské designové prodejně. Teď byste ji tam hledali už marně, teď je tam Mark Spencer. Takže, ale já mám ještě hrneček. Otevřeme medvídky. Koukejte. Takovýhle medvíci. A jsou docela tuhý medvídci. 1, 2, 3. Tak. Frkli jsme tam 3 medvídky. A teď je zalijeme horkou vodou. Tu jsme si uvařili. Tak. A co jako? Teď jsem musím počkat, než se to rozpustí. Vememe si žičku. Tak. Jako blbá, jinou. Tady. Tak, vememe si žičku. Je, upadla mu noha, hele. No jo, teď to asi mícháte, až se vám míšánkové rozpustějí. Je, tohle už není míšánek, to je fuj, tady blík. Hele, to je žába, vidíte takhle žábu. Ale hezky to voní, čuchněte. Cítíte? Co hezky voní, co? No, hele, už se to rozpustilo. Já to ochutnám to za vás. Ty jo, to je sladký jak cecek, fuj. Hrozně sladký. No ale, aby to nebylo tak sladký, tak si k tomu dáme sladkou buchtu. Jo. Koukej, máme tady sladkou buchtu. Jsem jí vyndal teďko. Meine il penetoni. Kde pak si buchto? Já jsem si kousek ukou. Tak máme buchtu italskou, zpravou z Itálie. Nám přivezli známí přímo z Itálie, byli v Livigno, nebo jak se to píše. Tak tam bylo. Já nevím, jak se to čte, já tam nikdy nebyl. No tak jsem vám chtěl ukázat, abyste utíkali honem do krámu a koupili si medvídkový čaj. Tak jo, já jdu svačit, papa.